8 osobních vozů věnovala společnost Škoda Auto organizacím, které se věnují sociálním službám na Rychnovsku. Vyměnila tak rok staré automobily. My jsme si tuto iniciativu vymysleli minulý rok tak, abychom podpořili hlavně mobilitu sociálních služeb. Je to moderní trend, ustupují kamenné sociální služby, ty služby se čím dál tím víc musí a chtějí dostávat ke klientům domů, do jejich přirozeného prostředí. Takže jsme spojili příjemné s užitečným a naše vozy jsme spojili s touto iniciativou. Hospic, setkání, ústav sociální péče Domečky, pečovatelská služba v Dobrušce nebo ve Vamberku. To jsou jen některé z organizací, které při své práci Škodovky používají. Využívá naše pečovatelská služba, čili dojíždí za klienty, jsou to různé pochůzky pro klienty, zároveň s nimi klienty vozíme do našeho střediska hygieny, kde absolvují různé hygienické úkony, takže v denní permanenci je vozidlo. Jedná se o modely Škoda Octavia, 4 z nich jsou v benzínu a 4 z nich jsou modely diesel 4x4, takže jsou vhodnější do Orlických hor a do těžších terénů. Auta mají jejich noví majitelé zapůjčená znovu na rok. Škodovka však už teď slibuje, že v projektu chce rozhodně pokračovat.